Možná bychom se měli svapnout. It's okay. Nice, dobře, že ona. Skvělý, ten pryč. Není z instant bodky. Zrušujeme for a strike. Nice. A jsou 4-0. 6. minuta. beru. Prosím. A jsou má. A já to netrefil. Jak se měl dejovat upřímně? Nice. Naším vyhrává úplně všechny linky. Let's go. Či tak to je jeho trošku moc. Ta je mrtvá, ne? Jo, dobrý. Aspoň něco. Co? Pok. A co? Hoši, ale máte vzadu Renektona. Okay. Ale to je nice. To je nice, jakoby. A to zabijete všechno. Má OK? Co?
Jdeme do enemy báze. Já na intění. Jo. Hoši, ale... Halo. Jedno, one. Tu je. What? Halo? Aha. Ten polymorf, ty vole. Je taková. No, to je GG, jakoby. Dovod, dobře, no. A co? První? Bude doprava, myslíte? Yes. Nice. GG.